Film začíná scénou, kdy Wade, potažmo Deadpool, kouří cigaretu a poté vytáhne hrací skřínku, která vypadá jako Wolverine nabodnutý na větvi. Deadpool se pak lehne na několik sudů s palivem, načež vyhodí cigaretu do vzduchu a nechá ji spadnout do jednoho ze sudů, což způsobí obrovskou explozi, která ho rozmetá na kusy. Deadpool nás vrátí do doby, kdy si užíval svou práci zabíjení padouchů, dokud ho nepřivedla ke zločinci jménem Sergej. Potom, co uteče Sergejovým gorilám a nechá se své stopindrem, se Wade vrací domů k Vanese, kde oslaví své výročí. Wade dá žeton z jejich prvního rande a Vanessa řekne Wadeovi, že je připravena mít s ním dítě a založit rodinu, z čehož je Wade velmi nadšený. Jejich štěstí však netrvá dlouho, když do bytu vnikne několik goril vedených Sergejem a napadne je. Wade všechny grázly zabije, ale pak se objeví Sergej a postřelí Vanessu, kterou nakonec i zabijí. Wade plný vzteku pronásleduje Sergeje na ulici, ale ten se dostane do auta a snaží se ujet, ale narazí do dodávky. Wade vyrazí Sergeje z auta a vytáhne ho na ulici, kde je oba přejede nákladní auto, které Sergeje zabije. Wade po Vanessině smrti propadne depresi a obvinuje se, že to dopustil. Jde za slepou L, která se mu snaží pomoci, než udělá něco špatného. Wade si na sebe hodí tucet bílého prášku, než se nakonec přesouváme zpět, kdy se rozhodne vyhodit do povětří. Wade se vidí v jiné sféře, kde je Vanessa v jejich bytě, ale nemůže se k ní dostat. Později kousky jeho těla získá Colossus a vezme je do sídla X-menů. Wade se v sídle zotavuje a znovu se setkává s Negasonic a potkává její novou přítelkyni Yukio. Colossus se snaží Wadea povzbudit, aby se přidal k X-menům a mohl se tak citově uzdravit, ale ten si z něj dělá pořád srandu a bere si židli profesora Xaviera. Zase se zamyslí a řekne, že lepší X-meny si studio nemohlo sehnat, ale na chvíli zahlédneme několik ze známých X-menů. Ačkoliv se zdráhá připojit se k X-menům, Wade souhlasí, že se k ním přidá, protože reagují na novou misi. Deadpool, Colossus a Negasonic se vydávají do siročince provozovaného Essex Corporation, který má napravovat mutantské děti. 14-letý chlapec jménem Russell alias Firefist tam řádí a způsobuje okolo sebe chaos. Deadpool se pokusí s Russellem promluvit, ale ten se naštve a odhodí ho pryč. Deadpool se k němu vrátí a hodí po něm katanu, která ho srazí na zem a policie ho zadrží a připevní na něj obojek, který mu znemožní používat jeho mutantské schopnosti. Russell řekne, že raději půjde do ledárny, než aby se vrátil do siročince. Deadpool si všimne, že Russell má na sobě modřiny a uvědomí si, že mu ředitel a hlavní ošetřovatel ubližují. Deadpool ke zděšení všech včetně Colossa a Negasonic ošetřovatele zastřelí. Colossus se rychle na Deadpoola vrhne a kvůli tomu nezabije ředitele a policie mu taky nasazuje obojek. V budoucnosti žoldácký mutant Cable zjistí, že byl zničen jeho domov a přišel o ženu a dítě. Vy se vydá zpět do minulosti, vezme si na památku plyšového medvídka své dcery. Wade a Russell jsou odvezeni do ledárny, kde jsou jako vězni drženi další mutanti. Russell se snaží držet s Wadem, přestože Wade s ním nechce mít nic společného. Během oběda se k ním přiblíží a znepřátelí si je trojice mutantů vedená Černým Tomem. Russell se snaží vyvolat rvačku s hlavním z mutantů, ale ti Wadea s Russellem okamžitě spacifikují. Potom, co jsou převezeni zpět do své cely, pronikne do vězení Cable, aby se vydal na lov Russella. Rozstřílí jeho a Wadeovu celu na kusy, ale uvnitř naštěstí nebyli. Cable bojuje se strážemi, než najde Wadea s Russellem. Wade se s ním snaží bojovat, ale je vidět, že Cable je mnohem silnější, ten ale omylem střelí Wadeovi do obojku. Wade po něm skočí a spadnou z několika metrů, kde se Wade zdá být mrtvý poté, co se jeho tělo po dopadu na zem nepřirozeně prohne. Wade se po chvíli probudí a opět začne s Cablem bojovat, ale ten se brání a s přehledem Wadea poráží. Cable si vezme žeton, který Wade dal Vanese a pak se ho ptá, proč se ho snaží chránit, a Wade odpoví, že se ho nesnaží chránit a že mu na Russellovi nezáleží, což on zaslechne. Wade pak v nestřežený moment odjistí Cablovi granát a tím se dostanou ven z vězení. Wade spadne do vody a vydá se přitom do jiné sféry, aby se znovu setkal s Vanessou, ale stále se k ní nemůže dostat. Začne se sebou vést monolog a přijde k tomu, že musí Russella ochránit před Cablem. Wade jde do svého oblíbeného baru za dopindrem a Weaslem, kde se rozhodne, že je jeho povinností Russella zachránit. S Weaslovou pomocí se rozhodnou sestavit tým. Domluví si rozhovory a setkají se s partou nových mutantů, Bedlem, který dokáže manipulovat s elektrickou energií i proudem v hlavách lidí. Zeitgeist, který dokáže chrlit kyselou žluč. Shatterstar, mimozemšťan, který se prostě domnívá, že je v tom, co dělá, lepší než všichni ostatní. Vanisher, který může, ale nemusí být ve skutečnosti přítomen. Domino, mutantka s extrémně dobrým štěstím. A nakonec Peter, obyčejný chlap, který jen viděl reklamu a myslel si, že to vypadá zábavně. Deadpool nakonec všechny i s Peterem najme. Zpátky v ledárně Russell najde potenciálního spojence v mutantovi s brutální silou a doufá, že ho získá na svou stranu. Tým, kterému Deadpool přezdívá X-Force, letí vrtulníkem, aby mohli zadržet nákladák s mutantskými vězni, mezi nimiž je i Russell. Deadpool je varuje, aby si dávali pozor na Cable'a a tým vyskočí a otevře padáky, ale kvůli silnému větru, kterému nikdo nevěnoval pozornost, většina týmu strašlivě zahyne. Bedlam vletí hlavou do autobusu, Shatterstar je rozsekán hlavním rotorem vrtulníku, Vanisher se dotkne drátu pod napětím elektrickým proudem, Peter v pořádku přistane a Zeitgeist přistane v drtičce dřeva.
Vítr se mu snaží pomoci ven, ale Zeitgeist ho postříká kyselinou, což způsobí, že Peterovi usmaží celou pravou ruku, zatímco Zeitgeist skončí celý v drtičce. Jedinému, komu se podaří přežít, je Deadpool a Domino, kteří se snaží dohnat náklaďák. Domino s jejím neuvěřitelným štěstím se povede dostat do náklaďáku a unést ho. Deadpool se dostane do náklaďáku přesně včas, kdy Cable hodlá zabít Domino. Během boje Cable zabije několik dalších mutantů, včetně Černého Toma, a Deadpool ho nazve rasistou. Russell se dostane ze své malé cely a vypustí svého nového mutantího kamaráda a ukáže se, že je to Juggernaut. Pěstí udeří do náklaďáku a způsobí, že protrhne most a pošle ho k zemi. Deadpool zahlédne Juggernauta a začne mu skládat komplimenty, jelikož ho miluje, ale ten Deadpoola roztrhne Vejpůl a s Russellem se vydá pryč. Domino pomůže Wadeovi se dostat k slepé L, kde má nyní dětské nohy, protože mu dorůstají. Weasel, Dopinder a Domino jdou za ním a objeví se i Cable. Vysvětlí jim, že v budoucnosti se Russell stane nelítostným strojem na zabíjení poté, co spáchá svou první vraždu s Juggernautem. Russell se nakonec stane tím, kdo vyvraždí Cablovu rodinu, a tak se vrátil v čase, aby Russella zabil dřív, než začne svou hrůzovládu. Wade přesvědčí Cablea, aby mu umožnil s Russellem alespoň promluvit, než ho bude muset zabít. Než se Deadpool vydá hledat Russella, nechá Dopindra, aby ho odvezl do sídla X-menů, kde si promluví s Kolosem. Ten je na Deadpoola stále naštvaný kvůli jeho nesmyslnému zabití, ale snaží se apelovat na Kolosovu dobrou povahu tím, jak potřebuje Russellovi pomoci. Nakonec všichni bez Kolosa dorazí do siročince, kam míří Russell a Juggernaut, aby zabili ředitele. Dopinder si Juggernauta prohlédne a rozhodne se vrátit do taxíku. Když se Deadpool snaží s Russellem promluvit, ten ho ignoruje a vydává se za ředitelem. Ostatní začnou bojovat s Juggernautem, ale je silnější než všichni ostatní, a Deadpoola schodí na plot, který se mu vrazí do hlavy. V tu chvíli přichází Colossus a vytáhne mu to z hlavy a souhlasí s tím, že bude bojovat špinavě jako Deadpool a začne bojovat s Juggernautem. Pustí se do velkého boje, ale Juggernaut se ukáže být výrazně silnější než Colossus. Tři hrdinové pak začnou bojovat s ošetřovateli a s přehledem všechny zlikvidujou. Přiletí i Negasonic z Yukio a pomocí vlastního lana sváže Juggernautovi nohy k sobě, načež mu Colossus strčí do zadku uvolněný elektrický drát a Negasonic svou silou shodí Juggernauta do bazénu, čímž ho vyřadí z boje. Russell se dostane k řediteli a svým hněvem zapaluje i celý siročinec. Deadpool ho dostihne a snaží se Russella uklidnit a přesvědčit ho, že zabíjení mu na klidu nepřidá. Russell ho odmítá poslechnout a Deadpoola odpálí a chystá se zabít ředitele. Deadpool si na sebe připevní jeden z tlumicích obojků a říká, že pokud chce zabít ředitele, tak nejdříve bude muset zabít jeho. Mezitím však Cable utíká pro zbraň, čehož si Deadpool všimne, a utíká za ním. Cable vystřelí na Russella, ale Deadpool mu skočí do cesty a střelí ho do hrudi. Russell po spatření této oběti změní názor a rozpláče se nad Deadpoolovým tělem. Cable vidí, že krev na plyšáku jeho dcery zmizí, což znamená, že budoucnost je zachráněna. Deadpool přijímá svou smrt a loučí se všemi, protože na smrt už čeká velmi dlouho. Vrací se do jiné sféry, kde spatří Vanessu, a konečně se mu podaří se s ní spojit. Zjeví se jí stejně jako před svou mutací a povídají si o tom, jak daleko Wade došel. Vášnivě se políbí, ale Vanessa řekne, že ještě není Wadeův čas. Cable pak použije zbývající náboj pro své zařízení na cestování časem a vrátí se do doby, kdy přišel do siročince s Deadpoolem a Domino. Když se vydají dovnitř, poklepe Deadpoolovi na hruď a po přetočení nakonec, kdy se Deadpool obětuje, zjistí, že mu Cable předtím podstrčil žeton do obleku. Deadpool si Cablea dobírá, protože se vzdal svého posledního náboje, aby ho zachránil. Russell mu pomůže sundat obojek, ale potřebuje heslo, načež Domino řekne, ať zkusí 7 a obojek se otevře. Deadpool neví, jak se Cablovi odvděčit, a tak ho obejme, dokud mu Cable nepřiloží nůž k rozkroku, aby si dal zpátečku. Cable se rozhodne, že se v tomto časovém období nějakou dobu zdrží. Celý tým začne odcházet, dokud nevyjde ředitel, který je nevděčný za to, že ho ušetřili, a říká, že mutanti si zaslouží zemřít. Najednou zprava přijede Dopinder a rozmázne chlápka taxíkem na kaši a radostně vyskočí z taxíku a je hrdý, že pomohl týmu. Deadpool pokračuje v odchodu s ostatními mutanty a říká, že jsou jeho rodina. Negasonic a Yukio opraví Cablovo zařízení na cestování časem a dají ho Deadpoolovi, čehož okamžitě litují. Deadpool cestuje časem, aby zachránil Vanessu před postřelením a zabitím Sergeje přímo v bytě. Potom skočí zpět, aby zachránil Petra před strašlivou smrtí. Vrací se ještě dál až do filmu X-Men Origins Wolverine, kde zabije původního Deadpoola, který bojoval s Wolverinem. Deadpool se pak vrací do doby, kdy se Ryan Reynolds chystal přijmout roli Green Lanterna, jen aby ho Deadpool střelil do hlavy. A to je konec filmu Deadpool 2 z roku 2018. Děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u dalšího videa.